Dámy a pánové, rádi bychom vás teď vyzvali k takové krásné věci. Následující písnička je trošku pomalejší. A tak pokud tady jste s někým, koho jste si třeba už stačili vzít tady u toho stánku, co kdybyste si zrovna teď zkusili svůj první manželský tanec? Tomáš Dunka, dámy a pánové. Jiřík Hike.